Rád bych vás pozval na tradiční ročník pivních slavností, které se budou konat tuto sobotu v Zámeckém parku v Dolním Benešově. Připravili jsme si pro vás široký sortiment piv, jak velkých, tak i mini pivovarů. Samozřejmostí je bohaté občerstvení a také kulturní program. Představí se vám jak dolnobenešovské kapely, mažoretky, tak i kapely z širokého okolí. Pro děti je připraven skákací hrad, trampolína, malování na obličej, zápasy sumo a to všechno bude pro děti zdarma. Budeme rádi, když se této akce zúčastníte v hojném počtu.